Dej mi tašku. No, což to jo, nesu. Už jsem přišla na to, jak to, co to potom je po odkrytu. To jsou lusky a jsou tam semínka. Pomaličku, pojď. Ne, než to už. Červená ze slunka, jak. Rak? Rak. Zkrám potom na internet, jo? Tak palí ho nohy, že jsem se musel vyzat. Au, nedívám se to, jak včera tak jsem na kamení. Vidíš to? Máš se dívat na cestu. Jsi fakt červená. Vytrcám? Vytrcám. Dobře. Já jdu z toho do vody, to vyhá se kloze, to tam jim, že? Opatrně. Měte. Tak, a teď ukoznala, kde ta žeta hoří celá. Bude asi kouzat všude, ale. Bude asi kouzat všude. A ještě ti fouká vítr do vlasů? Ti fouká vítr do vlasů. Chladí, chladí. Ještě dělám jedno video a dělám tam střihy. Co nám řekneš, jak se ti líbí v Ostravě? Rozhovor děláme. Ostrava je nádherná. Tady je řeky krásný. Tady je nádherný vodní. Pojď rybičku, pojď voli, pojď. No, ne, rybičku nechám. Já se podívám. Co? Já. Já ti dám spíš ten druhý, ten pravý, jestli najdu. Kam jsi říkala? Doktor si tak říkala, že to mývám nějak často, že? Já říkám, jo, kotu, a ty si máš, tak už to mám dobrý. Jo? Jo. To mě nevím.